Takže já vás tady vítám u dalšího Team of the Week Pack openingu. No a jak jsem minule slíbil, tak začneme tady tím balíčkem za splněným všech eventů v tým v denních úkolech. Ale ještě předtím si dáme Freezy Playera. Tak pojď. Tady nic nečekám, je to jeden hráč. No. Dalo se čekat, že nám padne tento barest, ten už nám padl. A ty přicházejí ty dva důležité packy. Pojď. A něco se jítím, prosím, pojď, pojď. Dylany, to není vůbec špatný. Tak to je pěkný, tak to je pěkný začátek. Ten něco bude stát. Když se podíváme na jeho kartu, tak má všechno přes 74. To bude hodně používaná karta, tohle doufám. Snad za něco bude. No a my se hned podíváme na tenhle ten pack. EA, prosím. Pojď, pojď, pojď. Oži, zase ten Farfan, to už máme. Škoda, škoda, škoda. Takže já teďko asi nebudu otvírat úplně ten Team Hordwick Pack. Když se na něj podíváme, tak já si požetřím na příští Team Hordwick, kde bude ve výběru i Messi, takže kdybych třeba získal tu první řadu příště, tak by tam byla na toho Messiho velká šance, kdybych otevřel ty tři packy. Takže já to asi nechám na příště. A uvidíme. Další hra je z Evropské ligy. Tak uvidíme, kdo to bude. Nic moc, nevadí. Jsem otvíral balíček, padl mi Gerard Moreno, bohužel jsem to nenatočil, ale padl mi i Gerard Moreno. Super, to je bezvadný, to beru. Důležitý balíček je tady, pojď, prosím. Prosím, dejte mi něco dobrýho. Ne, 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 tohle to není vůbec dobrý, nevadí, mohlo to být lepší. Takže je tady obrovský důležitý pek, kde nám něco musí padnout, pojď. První hráč je 71, 73, 73, pojď nahoru, pojď prosím. Ne, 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 Max Gradle nám padl, nevadí. No když na něj to koukám, tak fakt to borec asi nebude bohužel nic stát, ale nevadí, tak zase tak, jako byl to hodně špatný pek, ale bohužel nemůže se vždycky poštěstit. Takže mám tady nový tým od Vík, jak můžete vidět, tady Messi, Griezmann, Kimmich, Fabinho, Ziyech, Jesus, Sommer. 7 neskutečných hráčů, takže tady budu na 90% všech těch 300 pointů používat, ale až na konci. Teď si odevřeme první denní balíček, tak pojď. Něco vypadnout mohlo. Pojď. Pojď, pojď, pojď. A nesečili jsme dobře, ale nevadí, bude ještě jedna šance teďko. Třeba to dopadne líp. To se dozvíme za chvíli, já doufám, že nám tam padne něco dobrýho. Protože dobrý začátek to by bylo to nejlepší, čím by se mohli začít. A walkout to asi nebude, to vypadá bohužel. Nebude, nevadí no, tak začátek špatný, ale třeba se to zlepší. Takže jo, další dva balíčky tady jsou, tak pojď. Tady asi nic nebude. Bohužel. Tady už pojď něco, tady už jo, prosím. Ne, ne, ne. To není ani jeden z toho topu, tak to je škoda. To je škoda, aspoň Kluivert to ani zastřelí. Jej, prosím, je tam Messi. Prosím. Dejte mi aspoň někoho dobrýho. Ne, zase nikdo. To poznáte už podle toho čísla. To je to v rohu vlastně. Poláček nám padl. Ach jo, mám se fakt nedaří, no. Nevadí. Takže dneska tady máme hráče z Paříže. No a kvíli Neymar, jak by mohl přijít. Ne, já se spokojím s Cavani, když přijde, i s Cavaniem se spokojím. A nebo Choupo-Moting. Tak to je taky fajn, každopádně my nekončíme.
Mám pro vás ještě dva balíčky. První je Team of the Week. Pojď, pojď, pojď. Team Volka to aspoň. Ne, Volka to nebude. Bude to opět na ten Polák, už po třetí. No a já se vám se za chvíli ozvu. I prosím, ještě jste mi nedala ani jeden walkout. V tomhle tom pack openingu a ani tady to nezmíníme. Zatím je to velká bída, bohužel. Takže po dlouhém rozmýšlení jsem se rozhodl, že otevřu i tady ten UCL pack za 2500 pointů. Pojďte, dejte mi někoho dobrýho, někoho dobrýho. Máme tady 70 pointů. Tohoto borce Dychama. Michalika a... Fabregas! Tak to je pěkný. To je pěkný, to se mi líbí. Fabregas bude pryč, to prodáme a super. Hej, tak to jsem mega nečekal. Fabregas stojí 1 100 000 coinů. Ty kráv. Tak to je neskutečný. Tak to je, to jsem fakt nečekal. Tak to je slušný profitík tohleto. Jestli se fakt prodá za tu cenu, pojď, ať se prodá, prosím. Včera Fabrika za 1 000 000. Tak dneska mohl vybít hazard za 10 mega. Pojď mi, pojď mi, pojď mi. Ha, tak tohle je teda mnohem lepší. My si dáme další balíček, tentokrát nám padne hráč z Manchester City, tak pojď. Dej mi něco dobrýho, dej mi sílu. A je to opět danulo, tak bohužel, no nevadí, nevadí. Další balíček je tady, pojďte. Čtvrtý den už musí být walkout. Ne, nebude to opět nic. Previak, no. Ach jo. Takže tady se ničeho vlastně nedočkáme. Ale ještě bude jedna šance. A to přesně za 10 vteřin. Prosím. EA. Let's go. Ne, nic. Mě prostě nepřeje EA. Padl mi opět 74. Bohužel, nedá se nic dělat. Aby toho nebylo málo, tak si otevřeme ještě jeden tady ten balíček. Prosím jej, prosím, prosím. Let's go. 60 group stage pointů, nic moc. Prior. A jdeme a... Tak tohle je hodně nepovedený, to je hodně nepovedený pek tohle. Sakra, jenže teď se děšte. Teď si prosím pěkně nevšímejte moje reakce. Neviděl jsem, že ten hráč stojí tolik, co stojí, takže pardon. Obrovský důležitý balíček. Velice. Prosím, Salah, prosím. Prosím. Pojď mi. Ne, Shakiri. Shakiri, ne. No, uvidíme, kolik bude stát. Protože já jsem se mýlil, on stojí 1 800 000 coinů. No to je neskutečný, takže čau. To se s tebou loučím, kámo. Tak to dí. 1 799 000. Čau čau. Doufám, že se prodáš. Takže mám tady pro vás poslední párku balíčků, no a začneme tímto Team of the Week packem. Pojď mi něco dobrýho. Pojď. 71 a... 73, tak to je špatný. Jej. No nic, pokračujeme dalším packem. Walkout opět nebude, hej, to není možný. Zase tady tenhle, ten nám prostě nepadne. Nám prostě nepadne walkout. Takže já fakt nevím, co mám víc udělat. Proto, aby mi ten walkout prostě padl. No a poslední pack tohoto pack openingu je tento pack. Já bych se s vámi chtěl rozloučit. Proto to video to bude všechno. V kartě máte všechny důležité odkazy. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čau. Je to Valverde, Ježíš Maria. Horší to být nemohlo, bohužel.
Už walkout nečekám upřímně. A další walkout. Oh, jo, líp to začít nemohlo. Jo. Závěrečný pek je tady, pojď. Tentokrát to bude opět walkout, pojď. A je to malo, takže tři peky, tři walkouty. No a my teď máme šanci. 5-7, 5 balíčků otevřeme a 7 je tam hráčů, takže velká šance na Messiho nebo Griezmana. První balíček. Neskutečné. Tak já jsem nakonec rozhodl, že to dám ještě do toho starého packu openingu, to mám ještě přetočený, takže to bude ještě v tomto openingu, já s vámi loučím, proto to video bylo všechno, no a všeho videa, čau.